Bavíme se krátce po vánočním hokejovém dnu. Co vůbec nabídlo toto dopoledne pardubickým fanouškům a čím vším vy jste je provedli během toho chodu A týmu HC Česobe Pošťu na Pardubice? Tak nejdřív jsme měli ukázkovou tréninkovou jednotku jako přípravu na utkání s Vítkovicema, i když musím říct, že jsme museli trochu improvizovat i vzhledem k tomu, že máme některý hráči s národním mužstvem, ať už naše hráče nebo útočníka Tibura se slovenským národním mužstvem. A i to ovlivnilo to, že jsme museli, že ten program přece jenom byl hodně nabitý, pak tam byl program další s dětma, tréninková jednotka s dětma, takže jsme ji měli přece jenom trochu kratší, asi o tu čtvrt hodinu a tu tréninkovou jednotku než normálně, takže i některé věci vzhledem k těmhle faktorům budeme dělat ještě zítra na rozbruslení. Přesto fanoušek, který navštívil tu tréninkovou jednotku, viděl, řekněme, valnou většinu toho, jak probíhá příprava den před zápasem extraligového týmu. Dá se to tak říct, jak říkám, některé věci jsme nedělali z toho důvodu, že jsme nebyli komplet, ale dá se to tak říct, bylo to za mě klasicky, každá tréninková jednotka má úvodní část na zapracování, která je pokaždý jiná, samozřejmě je odlišná podle trenéra, který tu tréninkovou jednotku vede. V hlavní části je to zaměřený na určitou část tak, aby byla společná s tím soupeřem, který nás čeká. Že jo? To znamená, Vítkovice jsou velmi dobrý doma kolem brankoviště, takže jsme tam měli dvě cvičení kolem brankového prostoru, ať už z našeho pohledu nebo z pohledu jejich jako útočení, pokud ten soupeř útočí nebo my útočíme, takže to jsme tam měli. Ještě se zastavím u vánočního hokejového dne. Poté vaše svěřence vystřídali mladí nadějní hokejisté a hlavně děti z okolí Pardubic, které si mohli vyzkoušet, jaké to je být veden mezi extraligovými mantinely. Jak jsi to užil? Jo, tak myslím si, že to bylo takové odreagování. Ty děti z toho mají radost, z toho hokeje. Snažili jsme se to udělat pestrý, nebo z toho hlediska, že vy všichni víme, že pro ty malé děti je zajímavý si vystřelit na toho velkého golmana. A tak jsme tam dali 4 stanoviště s brankařema. Vlastně tam byl Hudy, že jo, takže to bylo pro ně určitě zajímavý. Tam na tom stanovišti chtělo být nejvíc dětí a pak nechtěli se točit na další ty stanoviště, takže to bylo asi pro ně nejzajímavější. Pak na těch ostatních stanovištích byli brankaři z dorostu. Takže chtěli jsme, aby je to bavilo, bylo to asi 3/4 hodiny. Na každém stanovišti byl jeden hráč, nebo minimálně jeden hráč záčka, byli to převážně ty mladí kluci, aby jim to ukázali a dohlídli tam na ně. Chtěli jsme, aby se ty děti vystřídali na všech stanovištích, takže to akorát tak nějak vyšlo. Vraťme se zpátky do Tipsport Extraligy. Před vámi je utkání ve Vítkovicích. To se hraje poměrně netradičně den před Štědrým dnem a hlavně vy ještě dnes, den před zápasem, nemáte k dispozici jednu útočnou trojici, která právě bojuje v Rusku. Jak hodně to komplikuje vaši přípravu na zápas ve Vítkovicích, který i vzhledem k tabulkovému postavení a to klišé se sem hodí je o 6 bodů? Je to další utkání o 6 bodů, teďka v poslední době jich je čím dál víc, je to i tím, jak je ta Extraliga opravdu vyrovnaná. Není to úplně nejlepší varianta, když máte vlastně předehrávku a ještě vám chybí hráči, kromě ty liney, která je komplet, tak což vlastně je hodně problémový. Navíc hrajou přesilovky, oslabení a tak dále ty hráči, takže je to omezený ta příprava na to utkání. Z další liney chybí Rado Tibor, takže to je další pětka, není komplet. Není to nic příjemného, navíc všichni těma myšlenkama, už i tím, že se tady byl naplánovaný ten vánoční den, tak jsou přece jenom těma myšlenkama už spíš kolem těch Vánoc. Takže to není určitě nic jednoduchého. Musíme se koncentrovat, soustředit se, musíme věřit, že ty hráči se nám vrátí z národějáku zdraví a musíme chtít zítra uhrát 3 body. Co bude ve Vítkovicích nejtěžší? Ty jsi už si naznačil, že opravdu hodně těžká práce vás čeká v okolí brankoviště, takže na co dál si musíte dát pozor na tom ostravském letišti? Taky to založení útoku je velmi nepříjemný, chodí tam hodně z hloubky, vlastně se dvouma útočníkama chodí hodně do hloubky, to znamená, ten útočník dostává kotouč plný rychlosti, takže na tom velkém kluzišti to je vždycky nepříjemný pro ten bránící tým. Budeme se snažit zase eliminovat to střední pásmo co nejlíp. Myslím si, že v některých zápasech po těch posledních se nám to poměrně dařilo. Hlavně s tím Zlínem, který vlastně podle mýho názoru neměl
skoro žádnou příležitost v tom utkání, což je nebývalý s takovýmhle kvalitním soupeřem hrát tu obranu takhle. Takže bychom v tom určitě chtěli pokračovat, bude to složitější, o to větší kluziště, musíme si s tím poradit. Celý týden trénují Jirka Cetkovský a Petr Sýkora, předpokládám, že budou k dispozici a že Marotka se vlastně zcela vyprázdnila. Taky doufáme, že budou k dispozici, byli dlouho indisponovaný, Jirka Cetkovský byl dlouho nemocný. Teďka měl vlastně týdenní takový mikrocyklus vlastně, kdy chodili s juniorkou, chodil vlastně v době, kdy my jsme měli volno, tak chodil s juniorkou, chodil do posilovny. Měl svůj program tak, aby se do té kondice dostal, samý Petr Sýkora měl nějaký svůj program tak, aby se zpátky dostali co do nejlepší formy, hlavně z hlediska ty kondice a připojili se k týmu předzápasových tréninků. Jsou zakomponovaný v mužstvu, doufáme, že nastoupí a doufáme, že týmu pomůžou. Budeme komplet, nebo měli bychom být komplet a určitě, jak jsem říkal, už chceme tam jet pro vítězství, uděláme pro to maximum. Zápas hraje 23. prosince a pak konečně přijdou alespoň ty kýžené zkrácené Vánoce. I když na druhou stranu, když se podívám do rozpisu, tak vy paradoxně na tom vyděláte, že nehrajete už na Štěpána, ale až 28. derby. Takže užijí si hráči alespoň krátký jeden den volna, kdy skutečně budou moci myslet ne na hokej, ale i na rodinu. Udělali jsme tam dva dny volna, udělali jsme 24, 25 z toho důvodu, že vlastně teďka žádný volno vůbec jsme neměli a museli jsme se místo nějakých kondičních tréninků nebo volnějších takových těch předvánočních tréninků, které jsou normálně zvykem, tak jsme se místo toho museli připravovat na utkání, takže to bylo náročný ten program a vzhledem k tomu jsme dali 25. ještě volno, pak už klasicky 26, 27 se připravujeme na derby a jinak ten program je potom pořád stejný. Na derby s velkým D, na který se nejen ty určitě hodně těšíš. Aha, tak těšíme se všichni, teďka říkám zase myšlenkama spíš na utkání ve Vítkovicích zítra, který je pro nás nesmírně důležitý, pak se začneme připravovat na derby a budeme se soustředit na něj. Přesto poslední otázkou se zeptám ještě na derby. Na pokladnách v tuto chvíli zbývá zhruba 100-150 stupenek. Asi jsem ti udělal radost, že opravdu vypadá to, že bude totálně narváno. Tak já jsem to předpokládal, nebo dalo se to čekat, že bude vyprodáno a to utkání si to zaslouží. Už to začíná být tak. Takový vypjatější mně přijde, už to druhý derby bylo takový, řekl bych, zajímavější, měl to větší náboj. To první bylo takový spíš foťukávání, furt všichni říkali, že to je Mountfield a tohle. Dneska jakoby Český Budějovice, dneska už to tak není, dneska už to všichni berou jako Hradec, dneska už to všichni berou prestižně, nebo víc prestižně než předtím, takže myslím si, že to utkání bude zajímavější. Zase musíme se připravit perfektně a chtít to utkání za každou cenu vyhrát. To je cílem v každém zápase.